Byl jednou jeden jev, o kterém bych vám teďka rád něco málo pověděl, protože se mi zdá velmi zajímavý a mám pocit, že o něm málo kdo ví. Copak to tu máme? Neutrální částici plynu. Vidíme, že je samotná, tedy můžeme usuzovat, že se nachází v nějaké nádobě, kde je odčerpán vzduch a je tam tady podtlak. Nyní to trochu okořeníme. Dejme do nádoby dvě desky, mezi které můžeme přivést napětí. Pokud to uděláme, můžeme urychlit náhodný elektron, který se může s naším neutrálem srazit. Při takovéto srážce vznikne jeden nový elektron a kladný iont. Elektrony pak následně pokračují a šíří se jako lavina. A přitom vznikají i nové kladné ionty, které naopak postupují opačným směrem. A v tuhle chvíli se to stává opravdu zajímavé. Ve chvíli, kdy je proud kladných iontů dostatečný, aby vytvořil alespoň jeden nový elektron, tak jsme získali základní podmínku pro vznik plazmatu. A cože to vzniklo? To plazma. Pro fanoušky křížovek známe jako čtvrté skupenství. Pro nás je to trochu moc vágní, takže my si to definujeme lépe. Bude to znít o trochu hůř, ale věřím, že to všichni zvládnete. Dle definice se jedná o ionizovaný plyn, který splňuje kolektivní chování a kvazineutralitu. Vím, zní to hrozně, ale není to tak hrozné. Ionizovaný plyn v podstatě známe. Jedná se o to, že jsou tam ty kladné ionty, o kterých jsme se už bavili. Kvazineutralita znamená, že kromě tady těch kladných iontů se tam nachází i zhruba stejný počet elektronů, tedy záporných, a dohromady jako celek tvoří neutrální směs. No a poslední je kolektivní chování, jehož jsme už taky byli svědkem, a to, že elektrony postupují, se snaží postupovat jedním směrem a kladné ionty druhým směrem. Tady vidíme, že každé částice se snaží chovat stejně. To by například bylo stejné, i kdybychom plazmu narušili, například do něj stačili nějakou železnou tyč. No a teďka pro všechny fyziky hrozně oblíbená otázka, no a k čemu je to dobré? No, plazma se používá k výrobě součástek, které máme v předmětech, které každý den používáme. Obecně můžeme říct, že ve chvíli, kdybychom museli použít nějakou chemii, abychom upravili materiál, tkaninu, látku, tak místo téhleté chemie, což často může být velmi škodlivé pro životní prostředí, můžeme použít plazma. Dávám příklad. Tady u sebe mám grafickou kartu. Jak vidíme, je plná nějakých malých součástek, které jsou na téhle kartě propojeny. To se obecně dělá tak, že se celá ta deska pokryje mědí, na tu měď se nanese ochranná maska a co ochranná maska nechrání, to se zničí. To jde udělat dvěmi způsoby. Jednak právě tou změnou chemii, ale jak všichni víme, když chemie něco ničí, tak to musí být škodlivé, jenom pro nás i pro životní prostředí například. A nebo naopak to jde udělat mnohem přírodněji, a to právě pomocí plazmatu. Takže v tuhle chvíli víme, co je to plazma, jak vzniká a k čemu je to dobré. No a zbývá nám taková menší poslední otázka, proč vám o tom vykládám zrovna já? No, mým zaměřením na univerzitě v rámci studia i výzkumu je právě plazma. My jsme se zaměřili na trošku speciálnější typ plazmatu, který se využívá například právě při dneska velmi známých mikročipech. My jsme přišli s teorií, která by to snad mohla vysvětlit, a to, že vlastně při vzniku toho plazmatu to vzniká v konečném úsledku normálně a až ve chvíli je skoro plně vyvinuté, tak se tam právě projeví ta jeho specifikace. A v tuhle chvíli víte, co je to plazma, jak vzniká a k čemu je dobré. A až si příště přečtete nebo uslyšíte o slovíčku plazma, tak doufám, že budete přesně vědět, o co se jedná.